vítejte u nového videa. Dneska to bude z Robloxu a dneska tady bude se mnou youtuber Max Gaming. Takže čaute lidi, tady Max, určitě mě z některých videí znáte, jo, a určitě mě odebírejte na mém kanále, protože se to vyplatí a nic vám to neudělá. Můžete ten odběr kdykoliv zrušit. A jak říkal Jonda, budeme hrát teda Roblox, nevím zatím, jak se to tam jmenuje, tady toto, ale doufám, že si to užijete, dávejte lajky, odběry, zvonečky, no a my můžeme jít na to. Ano, no tak, Maxi, v této hře ty asi neznáš, že? Trošku ji znám. Trošku ji znáš, OK. No tak, no, musíme bojovat proti, no bude tady za 4 minuty, bude tady boss a musíme proti němu bojovat. A na to potřebujeme nějaké prostě peníze. A buď si je můžeš čekat u sebe doma, nebo můžeš prostě jít si ven a tam budeš mít krabice a za to dostaneš 2000. To ti pomůže, už mám 4000 za to. No tady tě může někdo zabít, ti řeknu. Mám třeba už to mám, já jsem teďka byl hodně dlouho venku, dostal jsem 3000 tady na tým a mám ještě 4000, takže dohromady 7000 jsem dostal. A už mám zabezpečený dveře, musím jít. Můžou ti to přeskočit. Takže ti to moc nepomůže. Ale když dáš invite friends, tak může se ti to může ti to dát zadarmo 1000 peněz, takže bych si to udělal. Za každého invite dostaneš 1000 jakože peněz. Nebo měl bys. Nevím to. Mě tady někdo lítá doma na Gravity. Mám nějaké schopnosti, takže já můžu být neviditelný. To je dobrý. Tam bere moje schopnosti. A už to nikdo nepřeskočí ten barák. Jo, mě to nezabije. Dobrý. Já jsem teďka neviditelná. Ona mě teďka nevidí a já jdu tady. Pojď ke mně. Ježiši, Pojď ke mně. Já? No. Ona mi vzala moji schopnost. Tady jsou 3 tyto. Já teďka mám za to 4. Teďka je ten boss. Tady je nějaká velká bedna, já jsem ji nestihl vzít. Rychle. No tak, Maxi, kde jsi? Já jsem u sebe doma. Choď ale ven třeba. Toto může ti ty bedny prostě. Tam můžeš dostat hodně věcí. A to Já už mám třeba když mě někdo zabije, ale... A ty jsi kde? No já jsem u sebe doma. Teďka mě někdo zabil. Super. A už mám 3 schopnosti. Halo. Chtěl jít do toho baráku, ne? To ty dveře, že? No, tak. Já tě otevřu. Nekecám. Co? Jondo. Já jsem to klikal. Rychle. Jo. Jak to máš tam vylepšený? Vůbec tě nevidím. Čau. Dívej. Čau, Maxi. Maxi, víš, kde jsem? Za tebou, za tebou, za tebou.
Čau. Já jsem tady u sebe doma. Já umím stačit. Ty nemáš ještě ani jednu schopnost. Maxa, můžu jít k tobě? Já jdu k tobě, jo? Tady badaj. Giant noob. Musíme jít ho zabít. Za to můžeš dostat hodně peněz. Nejde o peníze, nejde o barák. Peníze někdo. Aha. To by někdo zabít. Doma. Ne, pomoc. Ne, zabíjím. Ne, nezabil jsem sebe doma. Ale tady je giant noob. Mně to je jedno. Hlavně, že jsem u sebe doma. Hlavně, že nedostaneš peníze, že? On za chvilku bude zabitý. Rychle, pojď, teďka. Mám... Super, mám 11 000 za to. OK, tak moc asi nechce. No tak já už jdu do druhého patra. Kolik tam máš hotový? Nemáš ještě ani jednu schopku, kupuješ si za to ty věci. Já třeba už mám druhé patro. Já se taky koupím, až budu mít vyděláno. Já si vezmu asi N. Tak. Mám 6 000. No tak potřebuju toto. No, Maxi. Tak. Můžu jít třeba na návštěvu? Proč mluvíš takto? Aby se něco stalo, nebo co se stalo? Mně se nic nestalo. Že mluvíš takto, víš. To je jedno. Já jdu asi si pro nějaké truhly ven. Už Aha, mám 8 000, zajdu si pro další kapel. Potřebuješ ještě schody. Gravity. Čau. Za co? To je za kolik? Za 1000. Ty schody. Je tady fire. Fire. Já mám schody. Co se týče? Láva je před tvým domem. Když tak. Tak zabijí tě. Čau. Co tady dělá? To jsem já, Maxo. To jsem já. Co Mám zabil. Ne, to jsem nebyla. Já jsem time. A já nejsou ovlivnění. Super. No tak, kde si? Co je toto? To asi nic není. No tak lidi, já už bych toto video ukončil. Jestli se vám to líbilo, dejte like, dejte odběr a pokračování bude na účtu Matce, takže se ještě uvidíme v této hře. No tak prozatím čau.